Já vám přeju krásný, krásný den tady u dnešního živého vysílání, které bude na téma přítomného okamžiku. Já si počkám, až mi dáte vědět, že naše spojení funguje, že mě slyšíte a že mě vidíte. Napište mi to prosím vás do komentářů, hlavně, že je teda srozumitelný to, co říkám, jestli ten hlas je v pořádku, nebo ta hlasitost je v pořádku. A začneme s tématem, které je v dnešní době z mého pohledu už obrovským klišé. O přítomném okamžiku totiž slyšíme ze všech stran každý den a málo kdo, kdo stojí na té své cestě osobního rozvoje na začátku, si s ním tak nějak ví úplně rady. O tom teda bude dnešní vysílání a ještě než začnu, tak bych vám chtěla říct, že knížka Luna z Luna 2 už je v tiskárně, hodně se mě na to ptáte, hodně píšete maily, tak pokud jste si knížku objednali na mém webu, tak ano, už je v tiskárně a jak bylo avizováno, tak první týden v prosinci bude rozesílána doporučenou poštou. Pokud vy jste o knížce Luna z Luna ještě neslyšeli a jste tu třeba poprvé, tak jenom krátká informace, že vyšel napřed první díl, to je tato knížka, a teď bude vycházet díl 2 a oba dva díly můžete najít na webu na linku, který jsem vám dala k tomuto vysílání. Co je ale důležitý pro dnešní den, je to téma, které jsem zvolila a které jsem vybrala, protože si myslím, že některá témata, byť se zdají na první pohled, že se o nich píše všude, že se o nich hovoří všude, že zkrátka jich je plný internet a že jsou jich plné knížky, tak jsou primárně ta nejnepochopitelnější. Protože čím víc nás zaplaví informací, tím víc křižovatek je před námi, kdy my se musíme rozhodnout v té různorodosti najít tu správnou. A je o to složitější, že pokud jde o naši životní cestu, tak musíme najít nejen správnou informaci, ale i správnou informaci, jak tuto informaci aplikovat v našem životě. A proto mi dovolte, abych dneska vám řekla pár poznatků, pár věcí, které z mého pohledu vám můžou tuto cestu trochu usnadnit. Alespoň na tom začátku, kdy přebíráte otěže té vlastní zodpovědnosti za to, co budete žít a co si budete vytvářet. Víte, přítomný okamžik jako takový je poměrně hojně skloňované slovo. Dneska vám každý druhý novopečený myslitel, nebo guru, nebo coach, nebo kdokoliv řekne, žijte přítomným okamžikem. Žijte tím, co je teď, rozhlédněte se a buďte tam. A ono se to velmi, velmi snadno říká, ale nelehko provádí. A druhá věc je, že je poměrně složité přijít na to, jak to vlastně je, protože na jednu stranu se máte zabývat prospěšným myšlením a máte tvořit to, co chcete, a na druhou stranu máte být v přítomném okamžiku, který pro vás třeba vůbec příjemný není, který pro vás naopak může být nepříjemný, nebo frustrující, anebo kritický. A pak ten člověk stojí a říká si, tyjo, tak co vlastně já mám dělat? Mám teda být tady v tom přítomném okamžiku, který mě vyloženě likviduje a ničí, nebo jak to teda je? A to jsou otázky, které často píšete a posíláte a na které já se pokusím v tomto dnešním živém vysílání odpovědět. Ta první věc je, že přítomný okamžik jako takový opravdu důležitý je, ale málo kdo si z mého pohledu uvědomuje, co to vlastně je. Víte, vy když jste, teď jak tady jste, tak máte plnou hlavu různých hlasů. Jo? To znamená, ať chcete nebo nechcete, vaše mysl neustále pracuje a drží vaši pozornost v pohotovosti. To znamená, přemýšlíte o tom, co se vám stane dneska, co se vám stane zítra, co se vám stalo před týdnem. Přemýšlíte o tom, jak se kdo zachová, přemýšlíte o tom, co vám kdo řekl nebo co vám kdo udělal. Přemýšlíte o tom, jaký by to bylo, kdyby se někdo zachoval jinak. A vymýšlíte spousty a spousty scénářů, které máte ve vaší hlavě. A když se toto děje, tak je velmi jednoduchý uvěřit bludu, že toto jste vy,
že toto celé je o vás. A aby vy jste pochopili, kdo vůbec jste, což je základní otázka, pokud pak pro vás má být přítomný okamžik důležitý v té prospěšné zóně, kam se budu snažit vám ukázat cestu, tak musíte poodstoupit z toho myšlení. A ono se to zdá velmi složitý, ale může to být velmi jednoduchý, pokud tomu dáte šanci. Víte, když máte plnou hlavu různých nepříjemných myšlenek, neprospěšných myšlenek a děje se vám velká kupa nepříjemných věcí, tak udělejte jednu maličkou věc. Pokaždý, když se to děje, když vám hlavou proudí ty myšlenky, tak je nechte být, nenadávejte si za to, nezakazujte jim to, nepřemýšlejte o tom, proč se vám to pořád děje dokola a že vy z toho nikdy nevystoupíte, ale přijměte je, poodstupte z nich a jenom je vnímejte. Prosím vás, nekritizujte je ani sebe. Nehodnoťte je, nesuďte je, nechte je být. Ať se vám v té hlavě honí cokoliv, co se vám nelíbí, nechte to chvíli být a jenom to pozorujte. A když toto budete dělat, tak se začne dít jedna velmi důležitá věc. Ve chvíli, kdy vy přestanete pozorovat svoje myšlenky, přestanete jakoby se s nimi stotožňovat, tak poodstoupíte malinko bokem a budete si říkat, že tady stojím já, tady jste vy a tady jsou moje myšlenky. A dojde k tomu, že čím častěji to budete dělat, a jde vždycky opravdu o 10, 20 nebo 30 sekundovou práci, tak víc a víc se budete ztotožňovat s tím, že to, co se honí v té vaší hlavě, to, co neustále ovlivňuje váš život, to, co vás trápí, bolí, frustruje, z čeho máte strach, nejste vy. A to je extrémně důležitá první část na té cestě k tomu opravdovému přítomnému okamžiku, který vám pak bude něco platný. To znamená, ať se vám v hlavě honí cokoliv, ať tam máte chumel jakýchkoliv myšlenek, přestaňte se za to linčovat, přestaňte se za to bičovat, poodstupte, nechte je tam, možná je pozorujte, nikterak o nich ale dál nepřemýšlejte a jenom si zvědomte to, že vy to nejste. To znamená, tady jsem já, ve vaší hlavě, tady stojím já a tam jsou ty myšlenky a já je vidím. Já je slyším, já je prožívám, nejsou mi příjemné, ale já jsem tady. Jo? Musíte pochopit to oddělení vás jako bytosti od těch myšlenek, které ve vaší hlavě spouští mysl v těch neprospěšných programech, které tam máte nahrané za tu dobu, co už jste tady v pozemské realitě. To je první věc, kterou je potřeba dokázat. A pokud si řekneme, že to budeme dělat tímto způsobem, tak je to velmi, velmi snadné. To znamená, ať se vám tam bude dít cokoliv, jenom se jemně poodstupte ve své hlavě a řekněte si ano, je to tam. Ano, myslím tady na to, ale to nejsem já. Je to tam, ale nejsem to já. Toto dělejte pár dní, dokud vaše mysl nezaznamená, že vy se s ní přestáváte ztotožňovat. Že odmítáte dát rovnítko mezi vaší bytost, která je naprosto jedinečná a originální, a mezi vaší mysl, která tam má ve svém softwaru spoustu a spoustu negativních a neprospěšných programů, které vám opravdu škodí, které pro vás nejsou přínosem, které z vaší normální reality dělají jakési fantasmagorie, které ovlivňuje vaši minulost nebo to, co jste v ní prožili. Pokud pochopíte, že nemůžete dát rovnítko mezi vaší mysl a vás a budete každý den, když ty hlasy v té vaší hlavě se rozjedou a sílí a sílí a sílí a tahají vás někam, kam nechcete mentálně, pokud to zastavíte jenom tím, že si řeknete, to nejsem já a nebudete proti ním vzdorovat, nebudete vytvářet protitlak, nebudete se vzpěčovat, jenom si řeknete, nejsem to já, to jsou oni. A nechte to bejt, jak to je. Toto vydržte pár dní a začne se dít ta věc, že opravdu pocítíte jakoby určitou esenci života, která začne proudit vaším tělem.
bude se to dít pozvolně, ale ucítíte, že se nestotožňujete už s tím, co tam ve vás je. Hodně lidí totiž, když je na začátku, tak má pocit, že ty myšlenky opravdu musí zarazit, zničit, zastavit hned na počátku. A pokud se to těm lidem nepovede, pokud nějakým způsobem se jim to nedaří, pokud zkrátka ti lidé mají pocit, že s tím nemůžou hnout, tak jsou nervózní. A pak stojíme a říkáme si, co dělám špatně. Já nemůžu se odpoutat od mých neprospěšných myšlenek. Pokud nejste ve stádiu, že se můžete od nich odpoutat, že vám to jde, tak se přestaňte linčovat a nadávat si a zkuste tu metodu, že je necháte být a pouze si budete zvědomovat, že to nejste vy. To znamená, stůjte ve vašem klidu, ať se děje cokoliv. A pouze si řekněte, to jsou oni a tady jsem já. A já vidím, že se to děje, tudíž já nejsem to, co se děje v té mé hlavě. Já jsem tady a pozoruju to a i když se mi to nelíbí, vím, že to nejsem já. Toto je velmi jednoduchý a velmi osvědčený způsob, jak začít. Jak začít chápat podstatu vlastní bytosti, která je nadpozemská a která tady bude. A která má esenci, kterou můžete pocítit, až když jí dáte šanci se odpoutat od vaší mysli. Která vás neustále tlačí do nějakých věcí, které vy ve vašem egu můžete vnímat a přijímat jako dobré, jako něco, co vás někam posouvá, vás to motivuje a inspiruje a neustále vás to někam žene. Ale pak zjistíte, že to je k ničemu, že tady uvnitř necítíte štěstí, že nejste schopni se vůbec zastavit mentálně. Že slyšíte jenom zvuk hlasů, které na vás neustále něco pokřikujou a vy máte pocit, že když se zastavíte, že v tu ránu se to všecko zbortí. Když budete mít za sebou tuto první fázi, kdy opravdu plnohodnotně procítíte, že tady jste vy a tam se to děje a i když se vám to nelíbí, tak to nejste vy, tak můžete přejít do druhé fáze. A ta druhá fáze je o tom, že když budete v jakékoliv situaci, která bude pro vás primárně nepříjemná, nepřijatelná, řekla bych až frustrující, tak opět si zvědomíte, tady jsem já a tam je ta situace. A tady dělá spousta lidí další chybu, že si myslí, že tu situaci musí jakoby odstrčit, jakoby ji potlačit. Ne, to nemusíte. Vy v té dané situaci, v tom přítomném okamžiku, můžete vytvořit akci, která vede krok za krokem z té špatné situace. Ale důležitý je se nesoustředit opět na to, co vám říká mysl, která kolem té situace nabalí milion myšlenek, které vám poukazují na to, že se to nepovede, že to špatně dopadne, že je to k ničemu. Dávám konkrétní příklad. Například, pojedete autem a zapadnete ve sněhu a bude noc. A nebudete mít nikoho, kdo by vám pomohl a budete tam v noci sedět a teď nebudete vědět, co dál. A naše mysl je expertem na to vymyslet 1000 hororových scénářů, co se bude dít, kdo se vám bude chtít dostat do auta, kdo do vás nabourá, protože vám dojde baterka, nebudou vám svítit světla, že tam zmrznete, že prostě zkrátka milion hororových scénářů, protože jste v situaci, která je nekomfortní a která se vám nelíbí. Být v přítomném okamžiku, tak jak učí hodně a hodně a hodně myslitelů, by bylo o tom, že jste v přítomném okamžiku, který vás ale stáhne do té propasti, té frustrace. Pokud se bojím, pokud cítím úzkost, pokud mám pocit, že se zblázním z nějaké situace, tak opravdu mi nepomůže být teď tady v tom přítomném okamžiku a vnímat všechny tyto emoce a pocity. Jo, protože to by vás vtáhlo akorát do určité apatie, nebo hysterie, nebo do něčeho, co pro vás není prospěšné. Být v přítomném okamžiku tak, aby to pro vás bylo přínosné, aby to bylo prospěšné, je o tom, že vy přijmete situaci tak, jak je, ale netvoříte ji pomocí těch ostatních atributů dál. Jo? To znamená, že byste vytvářeli další a další negativní emoce.
Takže například vy v tom autě, sami v noci, zapadlí ve sněhu, přijmete tuto situaci, na to vám ale stačí 10 sekund. Řeknete si, je to jak to je. Poodstoupíte a ty myšlenky, které začne vytvářet vaše mysl, pozorujete s pobavením a řeknete si, já jsem tady. A to, co všecko se mi honí v té hlavě, to je tam. Znovu jenom je odsunete, jenom je jemně odsunete. Nemá cenu proti nim bojovat, prostě tam jsou, ale nejste to vy. A pak v tom vašem vnitřním klidu, a to je ten váš přítomný okamžik, kdy pochopíte, že ten zhluk v té hlavě tam prostě je, ale to nejste vy. Nechte ho tam, nechte ho být. Vymyslíte plán. A ten plán je v daném přítomném okamžiku o tom, jaký budete dělat následné kroky. Jestli půjdete pěšky, jestli zkusíte někomu zatelefonovat, jestli zkusíte v tom autě prostě vydržet, pokud není uprostřed silnice. Zkrátka vymyslíte plán a krok za krokem, když začnete ten plán, který jste v prospěšném vnitřním klidu vymysleli, dělat, tak budete se soustředit vždycky v tom aktuálním přítomném okamžiku jenom na ten jeden krok. A to je ten rozdíl. Pokud se ocitnete v jakékoliv nepříjemné situaci, zkusím ještě jednodušší, prosím vás, přijměte tu situaci, všechny ty myšlenky, které se vám honí hlavou, jsou obludných rozměrů někdy, co dokáže mysl vyprodukovat, tam nechte být. Pokud produkují něco, že se vám to nepovedlo už jednou, dvakrát, tak se to nepovede ani po třetí. Nechal vás jeden chlap, druhý chlap, tak vás nechá i třetí chlap, nebo vás podvedla nějaká žena, podvede vás znova, i ta další. Prosím vás, nechte to bejt. Pochopte, že to nejste vy. Pozorujte ty myšlenky. Zkuste se pousmát, aspoň trochu. Zkuste se pousmát a říct si, to je neskutečný, co ta mysl dokáže. A nechte to tam, ten chumel těchto neprospěšností. A řekněte si, já jsem tady. A ten chumel je tam. A ta situace, která je, jakmile vy se sklidníte, jakmile vydechnete, jakmile to stáhnete jako oponu mezi vámi a mezi tím chumlem těch myšlenek, které tam prostě jsou, a nějakou dobu, než budete na určitý úrovni vědomí, tam zkrátka budou, stáhněte tu oponu, sklidněte se, a v tom jednom přítomném okamžiku, v kterém teď jste, si řekněte, jak z té situace ven. A to, co vás napadne, rozkouskujte do malých jednotlivých kroků a napište si je, poznamenejte si je třeba na papír. A jakmile je začnete dělat, jakmile po té cestě začnete jít, tak teprve na této prospěšné cestě, když máte v ruce ty jednotlivé dílčí prospěšné krůčky, buďte tady a teď. To znamená, pokud vymyslíte plán, jak se dostat z toho auta a máte třeba krok, že někomu voláte, potom se pořádně obléknete, pak jdete čekat někam bokem na silnici, tak dělejte ty jednotlivé kroky a buďte tam. A buďte tam plnohodnotně, nejen mentálně, ale i fyzicky. To je velmi důležitý. To znamená, prociťujte ten okamžik. Když se oblékáte, už se soustřeďte jenom na tu danou věc. Pozorujte věci, které si berete na sebe, ty barvy, ten materiál. Když vystoupíte z toho auta, pozorujte, jaký klima. Pozorujte stromy kolem vás nebo tmu, poslouchejte zvuky. A jakmile znova se ocitnete v tom, že ty hlasy zaútočí, že máte strach, že se něco stane, opět řekněte, já vím, že tady jste, a to nejsem já, to jste vy. Odsuňte je ve své hlavě a dělejte další krok z té vaší naplánované trasy v tom prospěšném aktuálním klidu. Pokud toto budete dělat v každé jedné životní situaci, tak máte velkou šanci, že se vám to velmi rychle povede. Čím víckrát budete toto v průběhu dne nebo dalších dní nebo týdne dělat, tím víckrát bude vaše uvažování udrženo v tom prospěšném proudu. V té esenci toho života, která nemá nic společného s tím, co tam máme nahraný v tom softwaru z naší mysli. Čím víckrát to budete dělat, čím víckrát to budete opakovat, tím více začnou ve vaší mentální složce dít zázraky. Stále méně hlasů bude negativních, stále méně hlasů bude neprospěšných. Stále méně strachu budete cítit v té jisté situaci a
mnohem více se bude ozývat to vaše bytostné já, které s tímto nemá vůbec nic společného. A já si myslím, že o tom oddělení se hrozně málo mluví. Že se říká, buďte tady a teď. A pak člověk třeba sedí doma, protože ho opustil partner, nebo tam sedí muž, protože ho opustila partnerka, nebo se dozvěděl o vážné chorobě, nebo mu někdo zemřel, nebo se pohádal s kolegou a mrzí ho to. Víte, je jedno, jakou situaci si tam dosadíte, ale zkrátka tam sedíte a říkáte si tak teď v tom přítomném okamžiku jsem a je to hrozný. A cítíte, jak u vás nastupuje strach a frustrace a lítost a bolest a ono to roste a roste a roste. Ale ve chvíli, kdy to přijmete a řeknete si, je to tak, ale je to tak, přijímám to. A ty hlasy začnou úderně hovořit a vy řeknete, já jsem tady a vy jste tam. Já vím, že tu jste, ale já nejsem vy. Nikdy nedávejte rovnítko mezi hlasy vaší mysli a vás jako bytost. Tak uděláte ten krůček, kdy poodstoupíte. A teprve, když ho uděláte a podstoupíte a odstrčíte to a dáte mezi to tu oponu, tak budete schopni v tom vnitřním klidu, který opravdu ucítíte velmi rychle, tu esenci toho vnitřního klidu, vymyslet, co udělat, abyste se cítili lépe. A jakmile vymyslíte, co udělat, abyste se cítili lépe a rozkouskujete to na ty jednotlivé kroky, tak máte vyhráno, protože v těch jednotlivých krůčcích, když se budete držet té přítomnosti, tak víte, že jdete v prospěšné energii za prospěšným cílem, který vám má pomoct se dostat z bodu A do bodu B. Ale jste to vy. Nejsou to ty hlasy, není to vaše ego, není to vaše mysl. Jste to vy jako esence, která přichází od zdroje a která je naprosto, ale naprosto to nejsilnější, co tady je. A když to vyzkoušíte, když to dokážete, tak se váš život začne velmi rychle měnit. Celý váš život se změní. A mám to vyzkoušeno jak na sobě, tak na přátelích, kteří to vyzkoušeli, tak na některých členech rodiny, mojí rodiny, rodiny mého partnera. A funguje to neskutečně. Neskutečným a silným způsobem. Takže já pevně věřím, že to zkusíte. Že ať už teď se cítíte jakkoliv blbě, ať už vás teď cokoliv bolí, ať už máte jakýkoliv strach, tak prosím vás, když se vám to v té hlavě mele pořád dokola, přestaňte to násilím zastavovat, pokud vám to nejde, přestaňte to teď násilím odsouvat, a zkuste to přijmout a říct, ano, já vím, že tady jste. Jsou to hlasy vaší mysli, které vymýšlejí tisíce hororových scénářů. Přijměte je a řekněte, ale já nejsem, tohle nejsem já, to jste vy. A jemně to odstrčte rukou, imaginárně to odstrčte rukou. A když to uděláte párkrát za sebou, tak pochopíte to oddělení. A to oddělení vás jako vaší bytosti od těch hlasů je naprostý základ všeho. A pokud to dokážete, tak nemůžete nikdy pochybit. Nemůžete pak ušlápnout vedle, protože tady budete vy jako vy a budou tady ty hlasy jako oni, ale tam není rovná se. To znamená, vy v tom svém vnitřním klidu můžete vymyslet prospěšný scénář a můžete jednotlivé kroky vést prospěšným směrem. A tak to zkrátka bude, pokud tomu dáte šanci a já pevně věřím, že jo. Takže napište mi do komentářů, jestli jste to zkoušeli nebo jestli to vyzkoušíte. A napište mi, co dělají vaše hlasy, když se k ním nebudete stavět vyloženě zády, ale když je přijmete a odmítnete se s nima nadále ztotožňovat. Já vám děkuju, že jste a že podporujete mou tvorbu tím, že si třeba občas koupíte moji knížku a nebo vstoupíte do nějakého kurzu. Každopádně, i když to neděláte, tak jste úžasní tak, jak jste a tady, jak jste. Protože jenom díky tomu, že tady jste, může projekt Detoxikuj život existovat
a jenom proto naplňuji moje poselství a snažím se vám dát inspiraci, kterou jsem sama prožila, kterou jsem sama zažila. A vím, že to je někdy extrémně těžký, ale vím, že to jde a na tom záleží. Takže se mějte krásně a budu se na vás těšit v příštím týdnu.